Papi, no. To nevadí. Emičko? Emi, a máš mě ráda? Jo. A jak ses vyspinkala? Jak ses vyspinkala? Dobře? Emi, a řekni, kdo má ten modrý traktor nahoře. Kája. Strýc Kája, že? A tady vedle ten traktor? Jak se jmenuje strýc? Jak jsme tady měli ten traktor? Na dvou... Pepa. Pepa, no. A ty se jmenuješ jak? Ava. Emma. Moka. Mrkva, no. A co to papáš? Co to je? Polévka? Jo. Jo, a je dobrá? A kdo vařil polévku? Mama. Zavoláme Sáře? A tetě? Co? Tati. Tatínkovi? A řekni maminko. Maminko. A řekni tatínku. Juj, tam ti to ujelo. Řekneš tatínku? Ne?